V blízkosti našeho domu se usadil nosorožec. Jednou jsme se už za tmy vraceli z procházky a tu Elza za obydlím sluhů prudce vyrazila vpřed. Chvilka zmatku. Pak jsme se vzpamatovali a šli zjistit, co se děje. Elza s nosorožcem stáli proti sobě a měřili se. Po několika nerozhodných vteřinách nosorožec zlostně odfrkl a odkolébal se pryč, vyprovázen lvíčetem. Také příští večer jsem byla s Elzou venku. Bylo již pozdě, stmívalo se a najednou mi somálec, který šel s námi, položil ruku na rameno. Málem jsem totiž vrazila do nosorožce, který stál za plotem a koukal na nás. Uskočila jsem a dala se do běhu. Naštěstí si ho Elza nevšimla. Myslela si, že si s ní chci hrát a rozběhla se za mnou. Bylo to opravdu štěstí, protože nosorožci jsou nevypočitatelní a troufnou si na všechno na světě i na nákladák nebo vlak. Teprve další večer si Elza přišla na své. Prohnala nosorožce tři kilometry údolím. Po téhle zkušenosti se nosorožec přestěhoval do klidnějšího sousedství. Zavedli jsme Elze pevný denní rozvrh. Rána bývala chladná. Často jsme pozorovali impaly, jak se elegantně prohánějí postřelnici a naslouchali zpěvu probouzejících se ptáků. Když se rozednilo, Nuru, náš somálec, pustil Elzu a šli se spolu na chvíli projít do buše. Lvíče nabité energií se honilo za vším, dokonce za vlastním ocasem. Potom, když slunce vystoupilo výš a udělalo se teplo, usadil se Nuru s Elzou do stínu. Elza klimbala a Nuru si říkal v Koránu a srkal čaj. Měl sebou pušku na ochranu před zvěří ale musel mít na paměti naší výstrahu, že má nejdříve zavolat, než vystřelí. Elzu měl velmi rád a zacházel s ní pěkně. Vrátili se o svačině a my jsme si Elzu přebrali. Dostala své mléko a pak jsme se vydali do kopců nebo do stepy. Elza lezla na stromy, brousila si drápy, honila se za vzrušujícími pachy nebo se plížila za grantovou gazelou, která si s ní občas hrávala na schovávanou. Byli jsme překvapeni, že si oblíbila želvy a kutálela je. Vůbec milovala hry a nenechala si ujít žádnou příležitost zahrát si s námi. Byli jsme její smečka, dělila se s námi o všechno a všechno s námi sdílela. Vraceli jsme se domů se setměním a odvedli ji do ohrady, kde měla přichystanou večeři, velkou porci syrového masa, hlavně s ovcí a kos. Když se mi krmila, vždy jsem pozorovala, jaký pracují svaly na čele. Morek se mi musela vyškrábat. Hladově mi ho lízala z prstů, opírajíc se o mne plnou váhou svého mohutného těla. Pety přihlížela usazená na okenním rámu, spokojená, protože věděla, že v noci mi bude spát za krkem a bude mě mít pro sebe. Po večeři, do doby, než jsem šla spát, jsem sedávala s Elzou, kreslila ji nebo četla. Za těchto večerů jsme byli nejdůvěrnější a za nich rostla její láska k nám. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.